No jo, už je to zase tady, guys, reakce, no jo, tak snad se dneska nebudu moc triggerovat, snad ne. To jste nezažili. Zdravím moje ovečky a já vás dneska vítám u dalšího videa, ale docela po nedlouhý době, jak jste si asi mohli všimnout, protože většinou se moc často nenatáčím, ale dneska jsem si řekl, že udělám video, který jsem už chtěl udělat docela hodně dlouho, a to je, že já dneska udělám reakci na videa od jednoho mýho hejtra, který mi pod moje komentáře, hlavně pod songy, ty vole, píše, jak moc je to špatný, kámo, ale ty vole, hlavně že kámo, ty debilku tomu rozumíš, jak koza petrželí, ty vole, a vsadím se, že ty seš tak kámo chytrý, ty vole, tak můžeš vytvořit něco vlastního. A tak jsem se podíval na jeho kanál a zjistil jsem, že dělá dabingy stejně jako já. Ty vole, no tak to se podíváme, kámo, na ty skvosty. Počkejte, hnedka začínáme. Samozřejmě někdo, kdo mě poučuje o tom, jak jsou moje videa špatný a že tohle dělám špatně a tamto dělám špatně, tak samozřejmě tenhle ten člověk má přece daleko lepší tvorbu než já a určitě ty jeho videa vypadají daleko líp a profesionálněji. A proto předpokládám, že někdo takový bude mít určitě nějaký profesionální, skvělý intro, který bude zaručeně lepší než já. Pojďme se na to podívat. Pojďme se na to prostě podívat. Jako, nechci nic úplně říkat, ale myslím si, že tady tohle vůbec asi nebude žádnej kámo stažený template, který se používal tak před 6 rokama. Hlavně, že máš debilku Voroz na Kindmasteru v horním rohu, takže fakt skvělý. Radši si kup nějaký pořádný program a mě tedy prostě nic neříkej, hej, prostě toto je fucking bad. Prostě dej si už aspoň nějaký prostě dobrý intro, nebo hele, když už kritizuješ někoho, jako jsem já, tak já předpokládám, že budeš mít něco lepší, prostě bude tvoje tvorba vypadat líp než já. A jak vím, tak je už jenom podle toho intra je to docela takový levný shit, kámo, jako nechci nic říkat, vůbec nic neříkám. Ale přece tohle je jenom začátek videa a může to přece vypadat úplně jinak, jakože intro není všechno. Samozřejmě to já vím a právě jsem zvědavý na to, jak bude vypadat to celkové video a jestli ty moje videa jsou opravdu tak špatný a od toho týpka jsou totálně nejlepší, tak jo. No nic, pojďme pokračovat na samotné video, já to chci vidět, kámo, chci to vidět. Tojčiko, jak se cítíš? Vím. No vole, a ty mi budeš něco říkat, ani se neumíš, ty vole, hubou trefovat pomalu do toho dabingu. Ty vole, pojďme se podívat právě teď na tu přesnost, kámo, teď to právě přiblížím, podívejme se právě teď. Vím, že je to pro tebe hodně těžké. No to vidím právě, že je to pro tebe těžké se vůbec trefovat do toho dabingu, kámo, to je fakt něco strašného, ty vole, když pominu to, že tam jsou, kámo, zvukový trhance každou sekundu skoro, protože týpek neví, co to znamená, vole, nějaký konfigurování, ty vole, nějakých zvukových stop, ale to prostě tady tenhle ten někdo asi nezná, jak vidím, protože to je, kámo, to mě teďka urvává uši, ne ty moje videa, ale tvoje videa urvávají uši. Jako neřeknu nic, kdybys měl lepší videa než já, ale jako upřímně, co, jako neumíš se ani trefit do toho dabingu, tak jako co tady po mně chceš a budeš mi tady prostě říkat, budeš tady poučovat? Jako zapomeň. A jak se divím, tak ty vole, je to docela trash, no, co si budem, jako je to takovej můj dubbing, akorát, že když si to objednáš z AliExpressu, a tak ti dojde tady tohleto, vole, asi takhle nějak. No nic, samozřejmě, jak už to tak bývá, my pokračujeme ve sledování tohohle toho skvostu. Takže pojďte se trápit se mnou. Pokračujeme. Ale ztráta Bonnieho je těžká pro nás všechny. Nemůžeme se ale vzdát, jak řekl Bonnie. Musíme najít cestu, jak porazit to monstrum. Je to moje chyba. Věděl jsem o existenci Shadow Freddyho. A byl jsem tak naivní, že jsem věřila všemu, co mi říkal. Ani se mi nepodařilo objevit zrádce, který byl celou dobu vedle mě. Celou dobu! No já jsem se na to právě taky musel koukat. A celou dobu. Takže, ty vole, nevím, kdo je na tom hůř, ty vole, jestli ta Chica nebo já. Každopádně,
Kámo, ten voice filter, ty vole, nejvíc smutný je, že ten voice filter zní jak prostě nějaké remixované děcko. Nezní to ani trochu jako hlas robota, ani trochu ženský, jako ten hlas, když Čika je holka, ty vole. Ale okej, no kámo, dobré, ale to není tas úplně nejhorší, víš co, ale... Mně ani nejvíc jakože nesere to samotný video, kámo, mě spíš sere, že tenhle, že tady tenhle ten týpeček, vole, prostě mě komentuje videa, jak kdyby by píčo dělal Bůh ví co, vole, myslí si, vole, jak by to udělal líp, tak kámo, prosím, tak vidím teďka ty tvoje výtvory, kámo, je to totálně špatné, kámo, a můžeš si za tohle to sám. Já, mě vůbec nezajímáš, absolutně nezajímá mě tady tyhle ty vole, to nejsou Bčkový dabingy, kámo, to jsou tak Dčkový možná, ty vole. A víš, co je, kámo, nejvíc vtipný? Že tady tyhle ty videa jsou prostě, kámo, to jsou... Tyhle ty videa jsem kdysi já už dávno nadaboval a tenhle týpek teďka před 4 dnama asi vydal 4 videa nebo 3 a tady to jsou ty videa, které jsem už já dávno daboval. Kámo, to jsou takový skurvený duplikáty, ty vole, to je strašný. To je prostě, jak říkám, to je prostě můj dubbing, akorát ti to dojde z AliExpressu, proto to vypadá tak špatně, tak ti dojde přesně tady tohle video, tady tohle, vole, lepkáče, kámo, lepkáč, vole. Kámo, to je taky, vole, dobré jméno, kámo, to je, ty vole, to bych nevymyslel normálně, ale jako to nebudu řešit, to je mi uprdele. Mě prostě sere jenom tady prostě, hej, kdyby týpku, kdybys to, ty vole, neudělal, nepsal tyhle sračky, tak tohle video vůbec nemusí existovat, ale okej. Okay. Věřit. Bála jsem se. A byla jsem slabá. Tak slabá. Kama, už jsou taky slabý na tohleto, vole, abych sledoval tohleto dál, protože v tomhletom konkrétním videu ani už nic zajímavého není, většinou tam jsou prostě, okej, tady už není nic zajímavého. Za to jsem našel na jeho kanále velice spoustu zajímavostí a to, našel jsem tady tohleto, proba, tomu nebudete věřit. No podívejte se sami. Tak to mě posl... Ty vole, kamo, ty máš, kolik máš, vole, 300 odběratelů, ty vole, a... 300 necelý, kámo, to já na tamhle vedlejším kanále mám víc, ty vole. Nejvíc vtipný je, že já jsem si vždycky říkal, hele, měl jsem třeba 10, když jsem měl těch 10 000 odběratelů, tak jsem si prostě řekl, že hej, nebudu dělat merch, protože jako kdo by si to koupil, prostě nikoho nezajímám, jsem ještě docela dost malý, jako 10 000 je prostě málo. A pak přijde takhle tady ten týpek, co kámo vypadá úplně jako prostě děcko nějaké, kámo má 300 odběratelů a myslí si, kámo, buví, co? Tak prostě. Myslí si, že udělá merch, koupí se tak maximálně jeho máma nebo nějakýho spolužáka, aby mu to nebylo líto. A myslí si, jak je slavný, jak je famous, jak prostě úplně nejvíc, kámo, successful. Successful youtuber jak hovado. Prostě, kam se můžu hrabat já? Normálně, fakt, že jo. Asi, kámo, to bude dobré, no. Asi jo. Trochu soudnosti do píče, nikdo si to nekoupí, nikoho nezajímáš, vole, nikoho, kámo, nikdo si to nekoupí, kámo, co to je za sračku, kámo, zprober se, ty vole, ale okej, ty vole. No nic, myslím si, že tohle by k tomuhle, k týhletý reakci bylo asi všechno, myslím si, že jsem se k tady tomuhle shitu vyjádřil dost jasně a poučení na závěr je to, prostě, že nepište, ty vole, sračky a když jste, vole, a když už jste děcko, ty vole, tak aspoň nepište sračky, točte si, vole, co chcete, ale nepište, ty vole, nikomu sračky, vole, a ve stylu, že byste to možná udělali líp, ty vole, nebo něco takového. Tak jako, kamo, dobré, tak dobré, já si myslím, že by to mohlo být všechno. Já doufám, že jste si dnešní reakci užili a doufám, že se co nejdříve uvidíme i na tomhle kanále u nějakého dalšího nového videa. Tak jo, já se s vámi loučím a Ovex zdarec.